Ahoj, já jsem Robert Sejnar. V tomto filmu Stáří není pro sraby hraju vnuka pana Hrušinského, který se jmenuje Tomáš a celou tady tu velkou akci a sešlost spunktuje. Co bych řekl o filmu? Myslím si, že to může být film pro více generací, kde se vlastně střetávají jak velký bardi, tak ta mladá vlna. A pro mě to je velká příležitost si zahrát s takovými herci, jako je pan Hrušinský, Přeučil, Ladislav Frej, Sobota nebo pan Krampo. Za mě je to po dlouhé době milej film, který se může líbit jak mladým lidem, tak i starším.